Vladimír Nabokov, Lolita. Tehdy se započalo naše velké putování po státech. Před všemi ostatními typy turistického ubytování jsem brzy začal dávat přednost pravým motelům, čistým, útulným, bezpečným ústraním s ideálními podmínkami pro spánek, škorpení, udobřování, neuhasitelnou nezákonnou lásku. Hrůze, že bych mohl zbudit podezření, jsem zpočátku horlivě platil za obě místnosti jedné dvoulůžkové ubytovací jednotky, z nich v každé stálo dvojlůžko. Byl jsem žádostivý, pro jakou čtyřhru bylo tohle aranžmá zamýšleno, jelikož neúplná přepážka dělící pokoj nebo chatu na dvě propojená hnízdečka lásky mohla poskytnout pouze pokryteckou parodii na soukromí. Když se to tak vezme kolem a kolem, byly to právě možnosti nabízené touto počestnou promiskuitou pro mladé páry, rozverně přepřahující své partnery, anebo dítě přestírající spánek, aby na vlastní uši uslyšelo libozvuky staré jako svět, které mi dodaly kuráž, a tak jsem si občas brával jednolůžkový pokoj s přistýlkou, nebo pokoj dvoulůžkový, rajskou vězeňskou celu se žlutými roletami, které byly staženy, aby vytvořily vnitřní iluzi Benátek a slunečního svitu, když jsme ve skutečnosti byli v Pensylvánii a Lilo. Poznali jsme no comment, řečeno flaubertovsky, kamenná stavení pod rozložitými šatobriádovskými stromy, domky z spálených cihel, domky z vepřovic, štukované motely na místech, která turistický průvodce autoklubu líčí jako stinná, prostorná nebo s parkovou úpravou. Sudlovité stavby obložené sukovitou borovicí připomínaly lové svou zlatohnědou glazurou kůstky pečeného kuřete. Přezírali jsme tuctové chaty z obílených prken, prolezlé typicky plíživým puchem kanálů nebo nějakým jiným ponuře rozpačitým zápachem a nenabízející nic, čím by se mohli pochlubit, kromě pohodlných postelí a jedné nasupené správcové, vždy připravené, že její dary, nemohla bych vám dát, budou odmítnuty. No, to je královská psina, rádoby svody jejich omílaných jmen, všechny ty hotely a motely, u západu slunce, na rozcestí, na vyhlídce, sosnové dvory, na stráni, nebeské dvory, u zeleného stromu, zátiší, mekovy dvory. Někdy stála na vývěsných štítech zvláštní poznámka, jako děti vítáme, domácí mazlíčky zbožňujeme, tebe vítají, tebe zbožňují. Pod pojmem koupelna se většinou skrýval vykachlíkovaný sprchový kout s nekonečnou všeho chutí chrchlících mechanismů, ale za to s jednou společnou, jistě nelaodicenskou vlastností, při použití na vás ničeho začaly chrlit vodu horkou jako louh, nebo studenou jako led, podle toho, jestli si soused pustil horkou nebo studenou, čímž vás připravil o nezbytný doplněk ve sprše, který jste si tak pečlivě namíchali. V některých motelích byly na záchodech s ručníky nehygienicky naházenými na nádržce, přilepeny pokyny, jimž se hosté žádali, aby do mísy nenaházeli odpadky, plechovky od piva, krabice, mrtvá novorozeněta. Jinde zase měli v zaskleném rámečku zvláštní upozornění, jako třeba místní atrakce. Projížďka v sedle, na hlavní ulici je možno často vidět jezdce na koní vracející se z romantické projížďky ze měsíčního svitu, často ve 3 ráno, už klíba se neromantická loď. Různé typy moteliérů, napraveného kriminálníka, vysloužilého kantora i zkrachovalého obchodníka mezi muži a mateřské, polourozené a vykřičené varianty mezi ženami. A sem tam, obludné, horké a vlahé noci, srdce rvoucím a zlověstným hukotem křičely vlaky a v jednom zoufalém výkřiku mísili sílu z hysterii. Vyhýbali jsme se turistickým noctahárnám, venkovským bratrancům smutečných salonů, byli staromódní, snobské a neměli sprchu. V depresivně růžovo-bílých pokojících stály vyřezávané toaletní stolky a na zdech visely fotografie dětí správcové ve všech stádiích vývoje.
Občas jsem se ale lolitně zálibě po praktických hotelích podal. Zatímco jsem ji laskal v zaparkovaném autě, tichu tajuplné, temně soumračné vedlejší cesty, vybírala si bedeku nějaké vřele doporučované doupě u jezera, které sice nabízelo spoustu divů, zveličených světlem baterky, jimž přijížděla po stránce, jako třeba příjemnou společnost, jídlo v kteroukoliv dobu, noční piknik, ale které ve mně vyvolávalo jenom odporné představy smradlavých gymnazistů v tričkách a nějaké ohněm rozpálené tváře tisknoucí se k ní, zatímco chudákovi, doktoru Humbertovi, objímajícího pouze svá vlastní kostnatá kolena, stydnou na mokrém trávníku hemeroidy.